Tak ahoj, já vás vítám u nového pořadu, tentokrát Minecraft Let's Play. Takhle jsem se, no, tady to jsem si říkal, že díl nebudu jako dělat, jakože nechci točit Minecraft, ne protože bych sám nechtěl, ale protože už je hodně jako Let's Playerů Minecraftu, což je asi tak nejrozlezlejší, že Minecraft jako natáčí hodně lidí, jsou v tom dobrý, tak proč začínat novej? Ale pak jsem našel mod, co mi jako díky čemu se mi generuje jako nový světy. Hned single player, vytvořím si novej. Tam si let's play 2. Protože jednou jsem už vytvořil let's play, hrál jsem půl hodiny a pak jsem si myslel, že mi DX Story nahrálo jednu vteřinu, proto jsem teď musel použít Frapsy, co normálně nepoužívám. Vypadá to, že s tím už nebude problém. Tady si mám World Option, třeba tady ten Seed, to bude třeba bomba. A tady mám právě Superflat, Large Biomass, to je normální, a tady mám Beta, Alpha, Survival Island, Survival Skyland a tady Sky Dimension. Kvůli tomu hlavně jsem to jako začal natáčet, Sky Dimension jsem zatím viděl jen v angličtině, v češtině nevím, jestli jsem něco takového viděl. A navíc mě zase to Sky Dimension donutilo se hrát Minecraft. Tak dáme vytvořit světík. Zatím ještě to mám bez modů, zatím tam mám jenom ten Sky Dimension a co si potom tady udělám, je, že spadnu pod texturu. Podprám, načte se svět, čekat a teď jsem umřel. Tak musím počkat, až se načte a už je načtený. Tak, jak vidíte, všechno se to ještě načítá, ale jak už vidíte, tak tam není země. Všechno to tady voda padá do ničeho. Vezmu si strom. Hned mám tady takový dobrý začátek, našel jsem stromek, tam už mám uhlí. A co tam ještě vidím, železo? Tak, tamhle to je právě nebezpečné. Tamhle, no, to moje creepy pařbu, takže tam nepůjdu. Tak, první zkontroluju, ne, počkej, stačí už jen F3, sem, to je bloky, ne, 47. FPSK jsou docela nízký, to a kvůli tomu Frapsu proto rád používám DxStory. Že to mi nějak jako nehrabe do těch, do FPSek je to méně náročný a plus mi to rozděluje zvuk. Jsme ve Sky Dimension, tak doufám, že to bude líp jak minulý Let's Play, jako to jsem dělal včera. Když jsem si to krásně nahrál, pak jsem zjistil, že jsem nahrál nic. No, 2 vteřiny, jako, ale to by asi moc dobrý Let's Play nebyl. Já zkontroluji čas, abych tady nahoru nestvrdl trochu na díl. No, to neměl hodinu a pak to nerenderoval 2 dny. Tak to bylo docela nepříjemné. Jak to dřevíčko? Tady to se mi navíc teď líbí, že uploaduju v tom hraju tady to. Takže nemusím akorát Battlefield. Myslím, že o CODčku už jsem se vyjádřil. Myslím, že ne, nebo ne. Jo, po celou trošku jsem vyjádřil ten let's play, který jsem mi podělal, no. Tak to můžu říct tady. COD nevím, jestli ještě bude, ale jako já doufám, že jo, jenom jsem totálně línej to teď spravit, protože po tom, co jsem si stáhnul novou verzi, reinstaloval to, tak jsem zjistil, že mi teď nejde zvuk. Jako zvuk mi jde, ale nejdou mi hlasy, no mé voice. Prostě jsem se koukal, je to na maximum a prostě nejdou. Ještě se kouknu na net, uvidím, co s ním bude a zkusím to. Zombíky nemůžu hrát, to bych to musel mít koupený. Bohužel já to mám spirátěný. Já nějak moc nejsem fan kupování her. Já si kupuju hry hlavně kvůli multiplayeru, proto mám hlavně Battlefield 3. A mám ještě Modern Warfare 3. No. To jsem si myslel, že bude lepší. Měl jsem si radši koupit normální Modern Warfare. Když už, nebo Modern Warfare 2, anebo Black Ops 1. Nebo dvojku, ale když dvojku jsem nehrál. Předtím jsem mluvil s těma modama, že tady mám zatím jenom tady ten Sky Dimension na ty, jako ty mapy, co mi to dovoluje nový vytvořit a generovat. A stáhnu si ještě seky. Co to je? Proč mi to dělá? Tak počkáme. Doufám, že mi to furt nahrává. No, jako, že mi to nahrává, budu přesírat, že jo? No, všechno dobré. Tak, a potom si ještě stáhnu Tree Capitator, co právě vím díky, myslím, že House, nebo ty vole, teď mi vypadlo to jméno, Ježiš, že to tam měli a používal to jenom tomu Let's Play, já jsem to jednou použil, zvykl jsem si na to, je to fakt parádní mod, takže ho potom sem nahraju.
Doufám, že to bude, že se to nebude kousat s tady tím, s tady tou dimenzí, nebo Sky Dimension. Tak hned vidíte, tady právě to se mi tam hrozně líbí. To všechno lítá. To je úplně pěkný. Normálně diamanty se tady resujou, resuje se tady všechno. Jenom to bude trošku diamant hazard, protože budu kopat před sebe, pod sebe. A místo lávy můžu skončit někde dole. A umřít. Tak, jinak Battlefield teď uploaduju. Díky Petrovi, který mi poradil, co teď dělat, že jsem jako teď zrovna měl takový výpadek a nevěděl jsem, co jsem točit, co točit. Taky k tomu Minecraftu mi hned můžete napsat, co byste chtěli vidět třeba za druh, jako něco za takové věci, co bych tady mohl dělat. Rozhodně takový ty plány, co je tak najít pár diamantů, neumřít, postavit nějaký ty megastavby, proto bych potřeboval ten Recapitator, kterým jako, kterým bych hned mohl stavět, to by mi dovolilo jako těžit stromy strašně rychle. Byl bych s tím moc spokojený. Ale myslím, že to je jenom sekerko, se dá takhle kácet. Jinak, v tom Sky Dimension se normálně spawnou i pralesy. Myslím, že, nevím jestli poušť, to jsme z ní viděli jenom malý písečný kousek. Moje voda se taky spawnuje, láva, to všechno. Zvířata taky, takže je to normálně normální svět jenom Sky Dimension. Nám tady hraje krásná hudbička, kterou zatím asi nevypnu, protože mi asi tolik nevadí. Když uslyším po několikátý, tak už nevím, jak na to budu reagovat. Furt kopeme, ta sranda. Mohl bych potkat nějaký to maso, nějaký chodící. Bych to mohl stěžit a sníst. Když jo, máme tady jabko, tak... Proč ho nesníst? Tady mlátit nebudu, vím, jak to dopadá. Jo, to bylo minulé, jak jsem taky chtěl točit, to je poprvý, to asi měsíc, nejdyž ne, to je tak měsíc zpátky, tak jsem měl smůlu, že jsem to chtěl, už jak jsem si řekl, že si budu natočit Minecraft, i když právě nemám Sky Dimension. Jsem se resnul a pět psů kolem mě, začali mě zabíjet okamžitě, tak asi já nevím, to bylo, mně přišlo, to byl nějaký Pirate Protect před stažením, protože mi se to dělo pořád. I když jsem to vypnul, zapnul, tak ty psi tam byly, jak je mě sežrat. Tak to nešlo. Jsem docela jako rage quitnul, vymazal. A jo. Jako pořád. Mám hodně dřeva, mám rád dřevo. Které se nedá jíst. Just, proč já tak kopu takhle? Mohl jsem si udělat sekeru? Vadí, vadí. Už se dokopeme, asi 52. Asi 52, tak. Tamhle vidím krávu. Budeme stresovat. Vezmu jí dřevěným blokem po boku, tak po hlavě. Dvě headshoty, taky kritikaly. To by se mi hodila 416. To vypadalo rychle. Taky jsem viděl farmor do Minecraftu, který mě taky docela jako přitahujou. Je to atomovka, ale ta atomovka, ty vole, ta rozstřeluje úplně všechno. Sorry. Tak nic. Tu krávu už asi nenajdeme. Ta atomovka jako to byla jako, to byla první jako atomovka v Minecraftu, co fakt jako byla docela mohutná. To rozstřelilo tyhle půlku světa. To mě ta díra než načetla, ty, tam tomu farajovi to ukazoval. Bylo šílený, ale pak jsem zjistil, že k tomu potřebuju originální Minecraft. Tak jsem si řekl, fuck it. Nic si kupovat nebudu. Nejsou na to prachy. Já teď zrovna chci tady vytěžit tady to. Dám si pár styků, no, z jednoho. Dám si krumpáč. Potřebuji tady... jak si to jmenuje? Kobl? Na kobl stavu. No, 4 stačí. Tohle už nechci vidět. Tak. Krásný krumpáč, crafting bed nový vykopu, když... Jo, nebudu teď nic sekat už. Mám dost dřeva, snad to bude stačit. Jo, počkat, ještě jeden moc jsem si chtěl stáhnout. Ten, jak mi ukazuje tu mapu. Tak já bych potřeboval ty, ne savey, ale... Jak mi to ukazuje, kde jsem, kde mám barák a takový, tak to by se mělo dělat. Sám XP už z toho. Předtím jsem byl překvapený, teď už to hraju po druhé, po další době.
Už nevím, jestli jsem předtím dostal XP. Já jsem hrál na starší verzi, protože jsem tam měl mody, co mi na to, co s tím byly kompatibilní. A když mám teď tu novou, tak tam nefungují všechny. Jsem docela rád, že ta Sky Dimension funguje na to nejnovější verzi, právě 1.4.6. Vůbec nevím, co to dělá, ta nová verze. Jo, počkej, vlastně. Když mi vlastně vypadlo jabko, tak se točilo. A bylo takový hrnatější, nebylo takový videa. To vím, že byla novinka, aby to si nepamatuju, že by tam bylo. Tamhle máme lávu. Lávu, tamhle teče voda. A tam půjdeme. Oh, challenge accepted, ne, to bych potřeboval hodně moc dřeva. Aspoň hlíny, nějaký ten dobrý materiál na mosty. Bude tady hodně mostů, jako na to se těším. Já mám už takovou menší představu, jak to bude vypadat potom. Tak se trošku rozestavím. Tady stres tam oficiálně nesmí spadnout. Neběhej, spadneš. Dej mi vlnu, díky, dej mi XP. O, oh, tamhle máme seky, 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 lagy, přestalo to chodit. Tam máme, melony, meloun, no, nějaký ten parkour, sakra, sakra, potřeboval bych docela jídlo. Začíná noc. Slepý, mrtvej, dostaneš krumpáčem do všeho. A na dvě rány, to je paráda. Tak, čím si melouny krumpáčem. To je docela logik. Pro nohé cni, trošku spotřebuju. Mám jenom jednu vlnu, takže mám takový plány, že to stopnu. A budeme se ráno, nebo že tady budu chvilku kopat pod zemí. Uhlí už nějaký mám pro začátek. Takže si můžu dát louče, takže všechno uvidíte. Já hlavně taky, jako, protože taky vidím jak nic. Nevidím nic. Jsem dobrá čeština. A nic nejde vidět. Takže... mám tohle. Potom začítuju tady to. Jakuju tamto. Udělám si 32 loučí, a nedám si do inventáře, protože nechci. Tadá, budeš světlo. Tak tady skopu nějakých, kdybych měl nějaký místo. Tady skopu pár bloků. Ten kabel nastavení. Já jsem to hrál teď chvíli, jo. To co hraju, tak normálně už tam mám takový realitní barák. Nějakou tu, v kolik jsem se začal. Takže bará asi nebyl tu, v kolik jsem začal. Nevadí. Tam už mám moje barák postavený, takovej, no dobře, je to věž. A tam už bydlím, ale asi budu hrát jenom tady, budu kopat offscreenu. Ale to už nevím jistě. Možná tady budu dělat úplně všechno. Budu i kopat nudně, aby to byla sranda. Ten nudně koukat tak kopu. Tak, si udělám okýnko, který si zase zavřu. Ty vole, mám jednu vlnu. O, ne, ještě to nemám. Ne, abych nečítoval. Já jako jenom, jako vlastně jenom v jedné hře. DayZ. Ale to je stalo za to, ale jako. Budu si ho dělit, tam jako vat. Tam už se to všechno pohekoval. Co jsme viděli, že mám nefě. To bylo sranda. Protože jsem šel vyrobit vrtů. Když vlastně měli jsme na mapě, kde jste nám ukázal, zpomalili jsme si itemy, opravili jsme si ho, pod jsme lítali. A když nám došly náboje, tak nevěděl jsem, jakou munici do toho potřebuju, tak jsme si prostě našli další vrtulník. Takhle to bylo, zatím takhle tady nějak budu něco dělat. Takhle trvá to má. I když skopu tady něco, kouknu se do podzemí, no vlastně nějaký podzemí. To si nevýhra, no, že tady to relativně jako nebudou tady moc těch, nevím jestli tady, nevím spamner jako, no, abych řekl pravdu, tak spamner jsem nenašel v životě. Jenom když jsem použil nějaký mody, tak jsem nenašel spamner, který jako byl jenom z toho modu, jinak jako celkově spamner jako z originální hry jsem nenašel pak nikdy. To samý mob trap, to jsem si postavil jednou, nefunkční. Docela jsem, tyvole, to, já jsem s ní tyvole štval asi 3 hodiny. A pak jsem si myslel, že mi nejde. No, co bylo parádní. Jsem byl celý šťastný. Tak, já mám docela hlad. Mám tady 46 melounů, tak proč jen...
takhle hrozně. To myslím si, že kouknu na net, když už začnu, začínáme na takhle Minecraft, aby přišel nějaký ty věcičky, o kterých vůbec nevím. Nebo právě to udělám jako větší srandu, že se nebudu koukat vůbec na nic a budu na to přicházet na nové věci. Že jak jsem říkal, hrál jsem Minecraft chvíli, viděl jsem hodně let's playů, ale vůbec nic si nepamatuju. Sám jsem koukal na hodně let's playů. Co mě to bavilo, díky tomu jsem se právě rozhodl rozdělat sám let's play. Sám mě to chytlo. V tom Minecraftu si dobře kecá, při kopu želízko, mluvím o čem chci. Tak to mě asi chytne, i když právě je nevýhoda toho, že... Jo, vlastně proto jsem neudělal to, já jsem chtěl... První týden jako tenhle pořad měl být jako tenhle pořad YouTube jako měl být o tom, že jako budu ukazovat gameplay jako z nejnovějších her jako novina. Ale což je horší právě o tom, že takhle se fakt vůbec neužiju hru. Tohle právě to naštalo, že dál jsem to a najednou ještě natočit něco 20 minut první, tak já nechtěl jsem to hrát dopředu, jako já chtěl jsem tam mít čistý jako všechno v tom let's play, aby bylo prostě vidět z toho, že to hrajou poprvý, ne? No a právě to mě na tom štvalo, že mě fakt bavila jedna hra, musím říct, že jeho u Dishonored mě to bavilo, ale ten let's play mě zbrzdil. A právě proto jsem to nehrál tolik, jako kdybych to hrál normálně. Taky pod budu hrát jako ten Dishonored, když nevím kdy, vůbec nevím jako pokud, jak kdy co nahraju, hraju to prostě, že mám náladu něco natočím. Takže není to tak, že bych jako jo, dneska nahrou tady to, je tolik tolik, má to jako tady to, právě že to ne. Než se slyším, jak to prší. Ještě nemám týdne se. To se mi nevadí, já to samo se slyším. Doufám, že ve videu vidím, že to bude řvát, a jestli ve videu nebudu slyšet, tak jako tak sorry, ale nebudu to předělávat. Po třetí už bych to nechtěl natáčet. Myslím jinak, když jsme ten první let's play nahodil to třikrát. To už mi fakt hrabalo. Taky to docela vidět v videu. Který je parádní, že hra vám maká na maximálních FPSkách, ale to DX Story si to prostě tam sežere jenom to svoje, co nás zabírá.
Takže třeba když hrajete hru, kde jste zvyklí na maximální množství FPS a jenom se to sníží na to třeba na 50, tak je to nezvyk jak hovado, takhle to jsem z CODčka, tam hru normálně na 300, ne na 250, myslím maximálně. A najednou to se mi sníží na 50 a mně to přijde, jak kdyby tam bylo 17 FPS. A DX tady mi udělá, že tady na 250 to hraju já. A DX tady si z toho bere těch 50. Což jako mi docela v útel vyhovuje. Už se jako zabírá to méně, že přijde to než normálně. Samotný jako jde jako samotný ten, která by zabíral docela dost. A takhle, ten Red Bull už nemám. Přemýšlím, co bych mohl dělat. Můžu koukat, počku, já už vím, co dělám. Můžu koukat na lidi. Vidíte ty efekty, tu grafiku. Ty 4 pixely. Tak to mě to přijde tak zajímavé. Máme den. To je tady chvíli. Já si to znamená dělatu. Bez mě! Nebouchy! Nebouchy, já! To je zmetek. Ty vole, lec jsem se jako docela. Já jsem se lekl. Píše na bádu logu, pardon, teď nemůžu. Jdem plasta. Za chvíli, chci na to kouknout, za klonku. Tak, on už je den. Ty zahradí to den, já to nepoznám, já to nevím. Ale tady je docela, tak jsem... Oh, ty vlastně se le. Ty vole, ty creepy, ty jsou fakt špatný. To já si budu uvědomuji, že musím jako mluvit nález, protože v tisku DX Story si předělám zvuk, ne? Že když tam náhodou mluvím potichu, tak si to upravím a dám se to navíc. Jenom tu třeba tu část, co potřebuju, když zrovna mluvím potichu, ale tady v tom trapsu nemůžu, což budu jako docela vzhledu, nemůžu být v trapce. Jinak to je dobrý program. Potom, co to udělám ještě, jako já jsem jich zkusil hodně. Ale nejvíc se mi asi líbilo to DX Story. To mi taky nejjednodušší a dobře jsem si toho pracoval a potom vím, že je hodně dobré. Jako dobré hodnocení je MSI Afterburner. Což taky vám ukazuje třeba teplotu vašich těch, procesorů, grafiky, CPUčka takový. Počkej, CPUčka grafiky. Ramek a tak, CPUčka procesor. Takže to dělá zase malou zmiňovku. No a taky myslím, že vám to taky rozděluje zvuk. Ford Republic! Ne, já Ford Republic, sakra. No, Ford Republic, já jsem ten. Ford Imperium. Prostě nějak vertikále, která teď se do Thor. Myslím, že to se natočí, že je tam škoda. Tak tam právě on hraje zatím, že to bude co. Ford Imperium to tak asi vezmu krachtem dobře. Pořádáme si nějaký ten melon. Tak, ne. Prosprintujeme tady tu žuznu, co jsem vykopal přes noc. A teď jsme došli. Máme uhlíčko. A já chci pomoct. Tak, asi nechci můžeme. No, to jsem byl pár turistem. Takže mám to takový vodu. Tady je voda, vidíme, je voda, tady je voda. Musím to být. Nevím, jak mě nekousnu. Do zady. Tak, skoky uhlí. Tady to potřebuju. Já bych mohl spojit se mnou strašnou, ten první ten je strašný. Už strašně štěstný, že jsem hned našel, že voda uhlí všechno. A nenou prd. Viděli jste to? To bylo naskvělé. A jenom úplně ta dvě vteřiny hraní, tak jsem řekl, bomba, díky. Tak to zkusit nový, protože mi to nevadí, teď má dobrý start. Takže je lepší, jak to jsem hrál předtím. Ale teď jenom kolik to bude mít giga, protože vím, že trapsy jako docela nešetří. Když jde, jak to je. Ne, to nejsi taky rozdíl. Ale on má, to má vlastně škodná, to mě to má větší FPS, a náročný nejmenší.
kopnu, kde nic. Jde uvidí, uvidí, uvidí. Tady v tom se asi hodí, že když tady bude někde takový přehyb mezi velikostma, mezi výškou. Sakra, jak jsem nízko? Já jsem nízko, já jsem hodně. Paráda, já jsem docela šťastný. Hej, ale můžu spadnout. To by bylo mě docela jako... To by bylo mě šťastné já. No by to šlo krůtno, já mě budu bolo. Taky vlastně, ale... Ne, ale to já budu mít jenom. Věř to nebude, ale... Kdyby mě... Slyším, ty vole, jsi se lep! What? Vypadni! A pojď na tom radit. Tyhle, nebo co tady ještě hrozí? To je docela nebezpečná věc, že mě se tady... Jdou. Já jsem s tím mikrofon, tyhle. Já jsem si klupu úplně, abych hledit. Já mám ty, už jsem jít těchto. Také, tohle vezmu, tohle zbořím, tohle postavím. Vlastně, železný krumpáč. To jsem, tohle taky zbořím, to musím jít dělat sekera. A asi to zakončím krásným kopáním diamantů. Počkej, musím se dát pozor, nikde tu nic to nevidím. Ty vole. Diamant! Ano, dejte mi XP a padám pryč. Oh fuck, fuck, tak pojď, tak pojď. Oh, pryč! Pryč, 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 co to klejí, pryč, to je dobrý nápad. Jsme venku. A já jdu jako výš, protože tady to je moc nízko. Chci vydělat. A jdeme teda jako do vyšších míst, nevím kolik je jako... Teď luk. A já padám dolů. Taky padám můj počítač, padám z okna. Tak, takže jako... První díl shrnu. Úspěch. Ty vole, to úplně věděl! Ne. Ne. Úspěch. Skoro. Jestli teď umřu, tak to bude těžký neúspěch. To mohl by mě se střílit takhle. A už teď nikdo měl. Tak jo, úspěch. Ale mám ovce, to je ještě větší úspěch. Tak jo, a tady... Ne, počkej, vylezu tamhle, aby to mělo takový, takovou efektivitu, víte jak? Ona snědla trávu a myslela, že vykonala potřebu. Ale teď tady to je, tak tady to se dá říct, že je část z normálního světa. Tady to prokopu. Takže barák bude stát tady. Taký plány dopředu. No. Potom skopu pár věcí. Už jsem rl 70, jo. To jsem docela stoupnul. Fakt nevím, kolik je jako, kolik je, ale poušť.
Tak spomne se tady poušť. Tak tam půjdeme na písek potom. To bude, udělám nějaký most. Tady nějak udělám. Tak, ale to teď bude všechno. Tak já doufám, že se vám díl vylíbil. Mně se líbil, mě to zase fakt chytlo. Sky Dimension je bomba, doufám, že si myslíte to samý. Jak stáhnout, kde stáhnout mod, tak to dám jako do popisku. Je to jednoduchý, stáhnete, překopírujete do Minecraft RAR. Takže úplně pohoda. A to bude všechno, tak já se s váma loučím, tak mějte se, čau.